looking through your pictures, but I had to check them through my friend's phone. I'm reminded I don't miss you, yeah, since you blocked me 2 years ago. You still got smoke rings wrapped around your teenage brain. Well, I guess there's some things really never change. You got the same chicks blowing out the same wish, looking for the language that'll make you change. How did I ever love you, Nana? Had me down on my knees begging you to stay. How did I ever trust you, Nana? Lipstick stains on the sheets and I looked away. Big legs, you ain't going nowhere. Oh damn, I swear I wouldn't go there. How did I ever love you? Zatkývanie otečavé. Chceš ho nebo ne? Aj za 7. Za 7. Alo, a nie len pani Drago, za 7. 7. Za 7 eur, to je dobrá cena. Tam byla lepší. A ty je lepší, ty? Tell me how come I still do? Fun in San Diego until you ruined it for me, though. Somehow you even ruined my taste. Now I can listen to the devil in my veins. Aby půlka editu nebyla jenom jak stojíš u grilu, ale říkám, to je dost možné. Vezmeme si tam 2 nějaké Karložůvka, nebo jak se to jmenuje? Do obchoda? Jdem kolem, nebudu do hospody, to bylo za 8 eur, ty vole 2 blbé piva. Můžu víc, kurva, ty předražené jak hovado. Jako kdyby to jedno pivo bylo za 2 eura, ne, tak jako vole 2 piva za 2 kila, no to si běž. Vožereš se jako doga. Zmrdáme se jak svíně. Na večeřu asi nepojedem, no. Kameruješ, blazena. Hele, to dnes spadne do moře, jo? Však ještě tam nejsme. Ale já už to cítím moře. Máme opalovací sprej? Výborně. Na co? Však jdem do stínu. Tak bych se prostě namazal. Jsem namazaný vnitřně, ale potřebuji vnějšně se namazat. My jsme tam byli přes poledne, to bylo nejhorší, teď už... No právě teď to bude nejhorší. Ne, to přes poledne to nejvíc tě zesmaží zaživa. Jo, je smrdák vstát. A já si radši stejně kurva, já si radši ten cík a ruky a nohy si napřu a ani tričko si nebudu sundat. How did I ever love you, Nana? Had me down on my knees begging you to stay. How did I ever trust you, Nana? Lipstick stains on the sheets and I looked away. Big legs, you ain't going nowhere. Oh damn, I swear I wouldn't go there. How did I ever love you? Tell me how come I still do? Ale jde vidět, že to je už ošahané ty kozy úplně.
Něco takhle skle, vole. To je, Máš vole. také velké cecky, co s tím chceš dělat? Jsme si nevzali prachy. Nějaké. Jak to? Ta paní tak dělá celkem dobře vypadající zmrzky, bych se je dal. Jak to tady mám dát, kurva? To nejde hodit, vole. Jak to mám udělat, kurva? Cekar. Ale chce mi tam do té hospody pak? Kam? Však jsme tady byli do hospody. Já mi to je fuk? Můžeme jít tam, a nebylo špatně. Tam nebyla pizza, ale. Abych byl na dovolené a nedal si pizzu? To neexistuje, no. Tak já ti koupím raděnou. Ty debil. To máš dobré, ne? No co? Coming from the cracks and the crevices. Looking for a way back home. Found these 11 is my medicine. Looking for a way back home. Today, I really got to know my feelings very well. When someone mentions love, it's got to do with you. It's just a Sunday night. I'm round at my address. You need to give me time for me to look my best. It occurred to me just when you know who you are. You start to look around the place and then things fall apart. As I walk out my house, I know you still feel listening. Cause I came to tell you I just walked 10 miles and every step along my journey I had wished that you might follow. You were never there behind me. I've got 5 minutes to curfew and I'm still waiting here for you. When you enter out the shadows, we can find a way together, maybe. Coming from the cracks and the crevices. Looking for a way back home. I swear to God, you got angels you ever seen. Looking for a way back home. Looking for a way back home. Cześć. Zdravíčko. Čišť. Cześć. Čišť. To je špatně. Co tam, ale jak zapnout roaming na telefonu? Vyřešil jsi to? Tak asi jo, když už to funguje, vole. Vyřešil jsi to nebo ne? Hodina 37. No. Je to na zrče. Jedem na zrče, za hodinu jsme tam, vole, sedem teďka do auta, vezmeme si tady piva s sebou a půjdeme kalit, ne? Já. To. To zní jako dobrý plán, more. Super punk. Rafe? 103 kilometrů. Jedeš s náma na zrče? Ralfe? Jedeš s náma na zrče? No to vypadá nějak divně do toho. Ale voní to dobře. Pizza vypadá nejlíp. Uhlí. I to černé risotto vypadá dobře. Super. Asi už dali gólu. To bere, že kdyby to bylo pět. Co? Kdyby zbral hovno, psal, vole. Je to v prdele. Zamklí nás na pláži. Takže polezeme přes plot. To bude parkour. Nevím, jak to podám teda. Zůstaň. Tak nám ti podržela i druhého psa. Ty kokos. Tak to zase není tak těžké, no, tady
obejít. Bacha, ať si neroztrhne. To je, vole, proč to zamykají, kurva? To je 11 hodin, ty vole. Ne, asi, že? Jsme do toho baru nešli, vole. Parkour. Do baru? Jak se chodí domů, ty vole. Jsme tu šli na To mi jebanka. připomíná, vole, když jsem chodil domů, vole, žrali domů do Krhové, vole. Tak jsme měli plod a musel jsem ho taky přelezat vždycky. Nice. Nice one. Ale fakt mi připomíná, když jsem chodil domů, vole, jak tam máme taky takový jako vysoký plot, tak vždycky nachcené jak dělo, vole, jsem ho musel připomínat. Ty jsi neměl telefonní číslo na tu branku, nebo To co? nebylo tehdy. Aha. Ne, neměli. To byla akorát dálka a klíček, vole. To bylo. A nikdo jsem tehdy neměl, tak právě garant jsem si otevřel pinem, tam je šlavesnice. No a právě jsem musel přeskakovat, že? A víš, co se stalo jednomu vole kamušovi? On tež tak přeskakoval plot a tež měl takové ostré hrany. A on byl jako děcko ještě tehdy, ne? A přeskakoval plot a hady, co si udělal. Tomu vole neuvěří. Roztrhl si pytel. Roztrhl si pytel. Ty vole. To je pytel na půl, vole. Oh, damn. So stubborn, but a sexy babe. You don't let nobody tell you anything. See, baby, I'm out of my mind to believe that you could get it right this time. 'Cause I need someone who can know me down. Ain't got time to play, don't wanna mess around. You say you want it better, make it known. And every night I'll back it up and drop it low. We could be more, it's your decision. You can have anything you like, and I can be all that you ever wanted. Yeah, it's whatever you decide. You want the stars, I can be the light. You can bring her if that's your type. Give you that thing you can't even imagine. But now that you have it, go and grab it. Dívej, to si na tebe dáme a přivežím tě do auta po cestě zpátky a Ralf pojede místo tebe. Hunter? Satej, pojď sem. Nastav hlavu. Ty piče. Jako pytel od banánu. Na pořád na sadomasu. Sadlo maslo. Evo jedino. Ne. Lepší? To má dobré. On si říkal, co jsi mi to udělala, mamko? Mamko? To udělala. Moje králík. Co? To moje králík. So cocky, like you hold this, baby. But you know you gotta work to get to me. So bossy, make me say your name. Yeah, you always gotta have it your way. 'Cause I need someone who can know me down. Ain't got time to play, don't wanna mess around. You say you want it better, make it known. And every night I'll back it up and drop it low. We could be more, it's your decision. You can have anything you like, and I can be all that you ever wanted. Yeah, it's whatever you decide. You want the stars, I can be the light. You can bring her if that's your type. And give you that thing you can't even imagine. But now that you have it, go and grab it. We could be more, it's your decision. You can have anything you like, and I can be all that you ever wanted. Yeah, it's whatever you decide. You want the stars, I can be the light. You can bring her if that's your type. Give you that thing you can't even imagine. But now that you have it, go and grab it. Tady to ty schody?
Zadarské varhany. Můžete mi něco říct do editu? Chorvatsko na topu, Biograd na moru, na topu, perfektní Jo, tady. přesně. Doporučuji. Úžasně si tady chlastá a prodají nám tady všechno. A je to úplně geniální. Už bych tady nejradši zůstala. Já taky, jenom škoda, že jsme tady se školou a s učitelama, protože to je totálně napíšu, protože máme večerku v 11 a už musíme mít zhasnutou všude. Akorát, že já stejně zdrhám ven, takže to je jedno. Kámo, já jsem namrdaná jak pičák. Ne, já jsem v pohodě. Ale je tady krásný toto. Moře a víno. A zbožky moje vlasy na stěně, špagety. A žeru burger. Žeru burger. Nemám limit, smoke out, nemám limit. Smoke out. Lidi mu jenom smoke out. Žeru burger. Palice posypaný, medový sen z ulice a pak jdu ven. Na zápas. Telefonek je strofu, stylím tu basu. Hodí moje vlasy na stěně, špagety. Jsem jak politik, mé lupičoviny, smoke out. Nemám limit. Smoke out, nemám limit. Jak vám jebe? Jo, ale... Nám nejebe. Nám nejebe, my jsme úplně v pořádku. A bude to třeba na YouTube? Jo? Jo. Já z toho sestříhám edit. Počkaj, dej mi to jméno toho kanálu, já si to tam naložím. Satanovič Peklovič. Máš Instagram? Taky, ale tam moc nejsem. Tak na Facebooku. No, na Facebooku. Konečně Jak se normální jmenuješ? člověk. Fakt, jsi nejlepší člověk, který jsme tady zatím potkali. Napodobně. Martin jak? Martin Krigler. Krigler. Jak se jmenuje, že jenom kdyby náhodou? Jakub Kratochvíl. Jakub Kratochvíl. Dobré, tak doufám, že nebudete mít krátké chvíle. Tu jdete? Ne, tam. Je Když tam tam? někam? Jo. Jdu tam. No tak my jdeme taky tam v podstatě, protože oni jsou dvě cesty. Tak půjdem má. Ne, tam je to kratší právě. Čau. Na shledanou. Čau. Dobré, rád jsem vás poznal. A dobrou noc. Dobrou. Zdar. Jak cip. Mějte se. Užívejte. Many fears, worries you can let go. Dry your tears, promise I will stay close. Oh, I've been where you are. We all got scars. Oh, when you're lost on a moonless night, I'll be by your side, be your guiding light. Oh, promise I won't be far behind. I will hold you tight. When it's cold outside, it's cold. You like something? Hi. Hello man. It's cold outside. It's cold. When it's cold outside, it's cold. It's cold outside. It's cold. When it's cold outside. When it's cold outside.
wish you can let go. Dry your tears, promise I will stay loose. Oh, I've been where you are. We all got scars. And for the marbles, we would like the fried calamari, okay. And then shrimps in wine sauce. Looks similar. And plate for 2 persons. Fish. Yes, yes. And for the drinks, we like 3 beers, ožujsko. Hvala vam. Beer. Hvala. Thank you. Hvala lepa. Tak cześć. Zero. Zdraví. Zaraz Čego bylo? Chlapi ženské, to je jedno. To nerozlišujeme. Hvala. Tu blbnou s tím. Nějaký svátek. Zrovna málo toho není, ty vole. Já jsem tady kalamárem. Lost on the moonlit night, I'm by your side. Be your guiding light. Promise I won't be far behind. I will hold you tight. And it's gonna die. It's gonna die. It's gonna die. It's gonna die. It's gonna It's gonna die. It's gonna When it's cold outside. When it's cold outside, I'm alone. Many fears, worries you can let go. Je lepší. To tak? Jo? Já čistý, já čistý. Okay. Zubaté. Jo, zubaté, jo. Kolko máte? Za kolko máte? 40 € kilo. A kolko má to ta kilo? A se chýre, se 2 kilo. 2 kilo. To je perfekt. Zubaté. Ale to bude dobré. Koliko ima? Kilo je 80. Kilo 80. Podlanica 15 € kilo. 15 € kilo. VTH. Mistr kulinář. Co ty na to se jí serové, to určitě. Dej si. Dej si, to bude ohromná. Ukaž mi to. První mi to ukáž, jak se to jí. Kokotko. Promise I won't be far behind. I will hold you tight. And it's gonna die. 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 It's gonna
To jsem se naučil, vole, všechno u pana babici. A když tam nemáš česnek, tak tam dej, vole, bramboru, vole. A když máš bramboru, vole, tam dej, já nevím, psí hovno. Když máš psí hovno, no, tak to si úplně v prdeli a měl bys něco dělat, vole.